Ahoj, opět tě vítám na kanále Agroracuel u dalšího videa a dneska se kouknem na státní hrad ve Veří. Nachází se zhruba 12 km od centra Brna a leží vlastně za brněnskou přehradou, která napájí řeka Svratka. Tady ten hrad je ve zprávě Národního památkového ústavu České republiky a je i chráněn jako kulturní památka. Jedná se o nejrozsáhlejší a nejstarší hradní areály v České republice, ale i zároveň na Moravě. A sloh je gotický a pak původně přestaven na renesanční. Výstavba probíhala v letech 13. století a stavebníci byli přemyslovci. První písemný doklad tady o tom hradu je z roku 1213 a přemysl Otakar Takar druhý zde rád umístěval své odpůrce. Například roku 1311 byl hrad zastaven Janovi z Vantenberka a pak později český král Karel usiloval o jeho vrácení. Jeho bratr Markrabě Jan Jindřich se usiloval o rozšiřování hradu, který dále opevňoval a využíval ji jako zemskou pevnost i jako pokladnici. Za husických válek bylo roku 1424 hrad ve veří oblehán, ale ovšem bez úspěchu. Za českouherských válek držel tady ten hrad ve správě kníže Přemek který byl příznivcem českého krále, však hrad byl následně roku 1468 dobyt a to vojskem Matyáše Konvína. Koncem 15. století hrad pak patřil Václavu z Ludanic a po něm se střídali další majitelé. Můžeme tak nějak už přejít do té současnosti kdy například bylo Brno obleháno Švédy, ale jak už víme, tak i Hrad i Brno vlastně tento nápor přežilo. Dále s pozemkovou reformou Československou v roce, v roce 1921 měla být většina pozemků právě zestátněná, proti čemuž se samozřejmě postavil uh, šlechtický Poslední pán nebo vlastník tady tohoto hradu a vedl skoro 6 let spor o majetek tady tohoto hradu. Roku 1925 pak souhlasil s odkoupením tady toho hradu a tím pádem vlastně stát zaplatil tu kupní smlouvu a tak vlastně z hrad přišel do majetství státu. Hrad byl pak nějakých pár let obnovován a pak vlastně byl zpřístupněn veřejnosti, kdy se hnedka stal jeho takovým trhákem a oblíbeným turistickým cílem. Samozřejmě za války tohle byl výcvikový prostor Wehrmachtu a SS, kdy po válce byl zase opět takovým stavu zničen a ponechán víceméně svému osudu. Hrad byl následně otevřen roku 2002 a od té doby jsou zde čtyři okruhy na prohlídku samostatného hradu. Samostatný vstup po okolí toho hradu i v něm tak činí 60 korun a dá se zde krásně přijet jak autem, tak i právě na kolách, či z Brněnské přehrady je spojem 303 a dojet i autobusem. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, proto nezapomeň dávat odběr, komentář, palec nahoru a u dalšího videa na mém kanále zatím. Čau.